When you are facing the speaking part of the Czech permanent residence test, you will encounter various modal situations. One of them will be most probably like this. You are at some Czech office and you need to ask for service or for form. So in this video, we will handle exactly these situations. Let's start with something simple. Suppose you came late to a bank appointment. How would you excuse yourself? In Czech, the assignment is vyjádřete svoji omluvu za pozdní příchod v bance. So you should start with I am sorry, which is in Czech promiňte. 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 And of course, you will speak politely using vykání. Promiňte, že jdu pozdě. Sorry, I am late. Promiňte, že jdu pozdě. You can add some excuse. I would say, for example, sorry, I am late. There was a traffic jam. Promiňte, že jdu pozdě. Byla dopravní zácpa. Or sorry, I am late. I missed the bus. Promiňte, že jdu pozdě. Zmeškal jsem autobus. Well, that was an easy one. Let's do something more challenging. Popište svůj předchozí pobyt v České republice a vaše plány do budoucna. You can get these questions in the office or in the employment. How would you describe your stay and future plans? You can say something like this. Žiju v České republice 5 let. Bydlím v Praze. 2 roky jsem pracoval v McDonald's. Teď učím soukromně angličtinu. Chci získat trvalý pobyt v České republice. Později bych rád získal české občanství a žil tady nastálo. Okay, let's once again a little bit increase the difficulty. What would you say in this situation? You received a form, but you don't understand some part of it. You have to be able to explain what you don't understand and ask for help filling out the form. Suppose you don't understand the word pohlaví, which you should understand, of course, but suppose you don't. What would you say? Promiňte, nerozumím tomu slovu. Co prosím vás znamená pohlaví? Pohlaví znamená, jestli jste muž nebo žena. Děkuji, rozumím. Or it can be more difficult. Suppose you had a car accident. You are at the police station and you are filling out a form how the accident happened. Promiňte, nerozumím větě. Popište příčinu nehody. Musíte vyplnit, jak se ta nehoda stala. Jak k tomu došlo. A co mám přesně vyplnit? Jak podrobně? Jen krátce, jak k té nehodě došlo. Děkuji. Auto z vedlejší silnice vlevo nedalo přednost. Stačí takhle? Výborně to stačí, děkuji. How about this situation? You have a visa that are expiring. How would you ask when are they expiring and how to prolong them? You can say something like this.
Dobrý den. Moje víza asi brzy přestanou platit. Mohl bych se zeptat, kdy přesně to bude? Ano, máte prosím občanský průkaz nebo pas? Tady je můj pás. Už to vidím. Platnost skončí za 3 měsíce. Dobře, jak si můžu prosím prodloužit platnost? Musíte vyplnit tento formulář a donést potvrzení od zaměstnavatele. Co znamená prosím to potvrzení od zaměstnavatele? To je doklad o vaší práci. Doklad, že pracujete. Rozumím, děkuji moc. Ten doklad přinesu. And finally this one, the most challenging of all. Zeptejte se na finančním úřadě, jakou výši daně z příjmu máte odvést. That's right. According to the official guidance, you have to be able to get information also about the taxes. Daň z příjmu is the income tax. So, what is the amount of the income tax you have to pay? You can ask like this. Dobrý den, chtěl bych se zeptat na daň z příjmu. Kolik mám odvést? You can also ask more simply, kolik mám zaplatit. Vyplňte prosím tento elektronický formulář. Do téhle kolonky vyplňte váš roční příjem a tady vám to vypočítá samo, jakou daň máte odvést. Je to jasné? Ano, je mi to jasné. Děkuji za vysvětlení. Now, if you want to substantially increase your chances at the exam, consider becoming the patron of Autentická Čeština. For $5.99 USD, you will get access to the premium content, such as exercises and sample tests, and a lot more. Click this icon on the screen that you can see, and you can check it out right now. Uvidíme se příště. Ahoj!